Při požáru Národního divadla schořelo téměř všechno, včetně slavnostní opony od Františka Ženíška. Nová opona byla zadána Vojtěchu Hinajsovi, který v té době pobýval v Paříži. Hinajs si jako téma pro oponu zvolil tehdejší žhavou současnost a zvěčnil tak nadšení národa uskutečňujícího svůj sen o vlastní divadelní budově. Vlevo jsou zástupci profesí, které se podílejí na budování. Vpravo příznivci a dárci, kteří na stavbu přispěli. A uprostřed čekají múzy na dokončení stavby divadla, v němž mají sídlit. Ze zhora se k ním snáší génius českého národa s červenobílým praporem a vavřínovým věncem. Pro postavu génia stála Hinajsovi modelem tehdy 16-letá Suzanne Valadonová, modelka a muza francouzských impresionistů, včetně Renoira a Degase. Nejenom génius, ale i další postavy na oponě jsou namalovány podle skutečných konkrétních lidí, většinou Hinajsových přátel. Tak třeba slovinský malíř Šubič, který se podílel na malbách ve foaje, je zvěčněn jako herec s mečem a štítem. Mezi mecenáši zase najdeme dva Hinajsovi pomocníky při malování opony. Ten, který vykukuje, ten zelený za starcem, to je malíř Derivier a ten s lisinkou malíř Karbovský. Sám sebe zvěčnil tehdy 29-letý Vojtěch Hinajs jako mladého muže s plnovou sem vzadu. Schvalovací komise ale oponu odmítla. Postavy se jí zdály nezdravě bledé a nenárodně hubené. Jenomže stavitele Národního divadla tlačil čas a tak byla opona zavěšena bez souhlasu schvalovací komise. Diváci byli nadšeni. Dokonce si vymínili, že se bude opona spouštět i o přestávkách, aby ji mohli déle obdivovat. No a taky tu navzdory schvalovací komisi obdivujeme dodnes.